Žadím. Ty jo. Ajaj. To bude hra. Play. Inferno, jo? Inferno, jo? Inferno. Jo. Grandé zahřívací kola, jdem na to, chlapče. Varma, předehra. Některý lidi to rádi dělají ve tmě, ale Grand to rádi dělá ve smouku. Řekni nám nějaký zvrácený příběh. Potkal jsem Grovyho. Tak to nás se dělala hodně víc. Ty vole, ty nenarušuj tady atmošku, vole, Valentín za chvíli, ty hajzle, jdem vyšít jí, vole, chápeš to? Pořít dveře. Romantika musí být. Na večer, na večerní intimitu. Je čas na Valentína. Žili byli jedna Leontínka a Adam, který do ní chtěl zasunout. Ok, kdo bude lást, tak bude vyprávět nějaký zvrácený příběh. Rushby! Já nechci mluvit o tom, jak jsem překouřil, teda nic. Easy pet love. Tak Blaž, cože? Co za pet love, no. Tak Blaž, povídej. Takový report za aim. Co je to za hekra? Bohužel však v situaci, když šli na rande, si Adam uvědomil, že nemá peníze, stejně jako Bouchyč na Dying Light do Following. A to přijdem, balíme tam ty knížky, pohodička, Vyšerk. A teď ho tam začne napalovat nějakou prci. Blaža jede. No. To si dojel. Blažo, chceš mi říct, že tvůj kamarád Davídek nabaloval nějakou slečku? Hej, Davídek, to je Dominik. To do, aha, tak, no, tak jak to bylo, jak je zbalený? Já jsem musel říct, já jsem šel na hajzlu a nějak se tam rozpadl. Šel na hajzlu a nějak se to rozpadl. Píčko, co to bylo? Ty jsi fakt takový... Co to bylo? Ty jsi fakt takový... You hacker, Korty! Tak co tam kempíte vy sračky? Hobo, jak to půjštu, vole. Co? Ne! Co děláte? Co? Ty kundo za sebe! No scope! No scope! Ty! Příběh. Leontínka ocenila jeho mužnost a hlavně schopnost sprintovat takovým způsobem, že i Flash je oproti němu úplná sračka. Natáhl své rty k Leontínce a tam umřel na rakovinu. Kde poslední bude kouřit Grandovi? Takže kouři! Blaže je poslední. Blaže, teďka máš motivaci, ne? Musíš být lepší jak Demerča. Nebo můžete ještě za tým killnout Granda, bude se kouřit. Grovy, zachraň to. Grovy. Global Elite spray. Grovy. Global Elite. Grovy. Drž hubu! Grovy. Vykuš mi. If you say so. Ty jo. Sračky na tebe, Grande. Ne. Já nevidím. Pušovat vypadám, dobré. Nevidím. A vypadám. Oh, za zádama. Já jsem střílel do cíl. Demáčko, tam bude čekat. No, to bychom kýkli Granda, tak to by taky nečekal. Ty padr. Vážně, Grande. Adame, to si vážně neměl nic jiného na práci, než tady farmit killy. No a ještě jsem měl rande z Leontínku a to se mu nedařilo. Když mi řekla, že si odskočí na záchod, tak jsem se jí zeptal, jak moc velký bere tampony. Dopadlo to tak, že mě se svým vytaženým tamponem flákla do hlavy a já jsem odešel. Adam neměl přátele, neměl kamarády a neměl nikoho, s kým by píchal. Bouchy! Ty vole, už nikdy víc, nikdy. Ne! Dobrý. Já jsem ho neviděl. Proč si to... Nic. Grande, nuž. Nuž! Grande! Sráči! Grande! Hej kámo, tak tohle bylo amatér, to bylo dost lamácký. Tak hovo. Pojď sem! Tady je! To si! Beberčáku!
Zemře! Ne! To byl můj knife! Dobrý! Beberčáku!